V nově otevřených tenisových halách na sídlišti Cukrovár se uskutečnil celostátní turnaj v tenise mladších žákyň Unilever Cup. Mladé tenistky i s rodiči byli nadšeni z pěkného vybavení zastřešených kurtů i sociálního zázemí. Návštěvníci mohou sledovat hru z vestibulu prosklenou stěnou. Na hrací plochu diváci nemají přístup, takže hráči nejsou rozptylováni a mohou se plně soustředit na hru. Ve finále dívek zvítězila Beata Tinková z Mělníka nad Terezou Martincovou z Prahy 6-1, 6-0. Ve finále čtyř hry byla nejúspěšnější mělnicko-brandýská dvojice Tinková-Kotková, která zvítězila nad Vodičkovou a Šťastnou 6-3 a 6-2. Třetí místo si vybojovala kralupská závodnice Simona Hrdinová společně s hráčkou Brynichovou. Turnaj se líbil všem účastníkům i divákům. Další závody se v hale uskuteční 25. ledna 2004.